to právě s tím. Jo, například. Tady, tak. Můžeš mi pomoct, prosím tě? Zapumpuj mi kyblíček vodičky. Počkej. No to je mi úplně, ale úplně. Peťo, já ti dopumpnu, počkej. Ne, tadyhle to je to. To je jiné, jo. No tak tady. Aha. Dobrý, jdeme. Nechte ho už konečně. To bylo pošklivý.